Tak, jsem tu. A hnedka nahodím Wolfenstein. A už to snad dneska dohraju. Poslední boss fight je podle mě ten nejlehčí. Vlastně jsme ještě neviděli to intro, protože jsem ho dneska přeskočil, tak já ho teďka nechám hrát. Heinrich, your reign of terror must end. You fool! You know as well as I that I cannot be destroyed. Prison, then. May the fates hold off the coming of the storm. Return to Castle Wolfenstein immediately. Notify Herr Himmler. We found him. A z toho soundtracku mi běhá mráz po zádech, to je tak dobrý. Akorát je poznat ten člověk, co to, tak to nebyl pravý Němec, protože říkal Wolfenstein a Němci by řekli Wolfenstein. Nebo aspoň neumí pořádně německy. Ale hej. Já jim to nebudu mít za zlý. Dobrý večer, pane Kuky. Tady jsem to ukládal. Final Act vlastně, poslední ten. A Dumbbell 69. Haro. Hrajeme Wolfenstein, takže guten Tag! Si musím vybrat tady tohlensto a obhlídnout to, co to tamhle je. Tam je strážnej. Takový tušení, že... Třeba to nikdo neslyšel. On to fakt asi nikdo neslyšel, OK. Jak když mám tak málo nabudu do tom snad, budu se zabít nějaký Němce. Au. Fuck it.
Au. Který... Dobře, přišli na něj moc brzo. Nazdar. Fuch si. Tady jsem to dlouho neviděl. Snad se nezabiju. Žebříky. Bylo těsný. Můj nejhorší nepřítel, ty. A hle, to je ten strážnej. Ten s tím dlouhým kabátem a s tou... Jako jim to nosí na krku. Ten... Identification štítek, nebo co to je. Doufám, že se nepodívá nahoru, to by bylo trochu trapný. Tam BJ na žebříku kouká dalekohledem. Yep, to je on. Pokud teda nekopírujou ty. Nekopírujou charakter modely. Má každý tu pěknou pásku na rukou. Takový stylový modní doplně, škoda, že je to všude zakázaný. Bliat, to ne, se nepovedlo. Repacked it last week. That's right, and now we're going to repack it this week. If we have to, we'll repack it again next week. See how it works? But it doesn't make any sense. Obviously, we need to order a new valve. Yes, it was obvious 6 months ago when I put in the requisition, and it's obvious now that we'll be lucky if we get it before 1947. So why don't you stop wasting time and hand me that sprocket wrench? All right, but I still say it doesn't make sense. To nevím, jestli existuje mýtus o mrkvi na dobrý zrak, jestli se Němci dostali přes britský radary. Tady se vůbec nic... Oni asi takhle nevidějí, co? Jak napadá. Když se vykláním. Třeba Němci se dostali přes britský radary. A nebo ještě ne? Ale tady se o tom vůbec nic nedozvíme, že jo? Jenom to schválně... Jakoby vague takový, aby to prostě... A to nepůjde potichu. Jo. Chtěl jsem tam po tobě 13B. Vypadá tohle jak 13B, tohle je 13A. Tohle je 13B, vidíš ten rozdíl? Asi nějaký secret, co pak tady mají. By order of General von Stauff. Hele, on měl pravdu ten voják u toho. A se mi to nebo tam někdo je. Jop. Ale to je ten Himmlerův special týpek. Cue the elevator music. Kde žádnou nemám.
dobře to moc nevyšlo. To není moc dobrý místo na to vylíst. Koukne se tam nejde ještě nějak někde dole. No tak to jsem musel něco udělat. A nebo taky ne. Fajn, tak jdeme zase nahoru. Ale jak se dostat tamhle? Tam musím někam do spod vlíst ještě. Jinače se postřílel hromadu lidí. Ano, budu streamovat novýho Wolfíka v den vydání, pokud budu mít čas na to zrovna. Už se na to těším. CSGO ne. To ne, to nebudu streamovat, stačí když to vidíte v podobě mých upravovaných záběrů, na který stejně nikdo nekouká. Ups. Ne, on mi stejně napalí, čurák. Nasadí takovou tečku, tyjo. Hajzl. Tak a Density MG42 je lepší než nevím co odečku. Jako jo, no určitě to střílí rychlejc. Takový noobtuber, ne? Celkové zbraně jsou tady uvěřitelnější než v novém CODčku. To už je co říct.
Je, vy jste si to dávali takhle do nosu, pánové. Mají tak pěkný uniformy. Celkem závidím, to. Když už tak věděli, jak se pořádně oblíknout. No. Něco jiného. Co to máte za uniformy, pánové? Jo, oni jsou jenom takhle nasvícený. Hello there. Tu tvojím P40 jsem viděl skrz to. Kde pak? Na mě si nepřijdou. Hele, to je Hitler! Jeho tým skončil druhý ve druhé válce. A než půjdu na druhou stranu, tak se ještě, než půjdu do té ventilačky, se zkoumnu, co bylo tady. A nic. A dýfane hoch, no koukám, že na týhle stanici hrajou samý nejlepší hitovky. Já chci, já jestli si to koupím a budu to hrát, tak si udělám postavu, která bude vypadat jako, oh fuck, jako Elsa z Frozen, budu tam běhat s MG42 nebo s nějakým ekvivalentem a střílet Američany do ksichtu. Viděli jste, jak mě střelil? Okay. Carry on. Možná... bych mohl vyzkoušet Thompsona. Yes, that's me. Ty kurvo, jedna zasraná. Ne, on mi stejně takhle nasolí. Já to už jenom vzal. Super, teď zase tady mám na to. Come on.
horším jak CS-ku držbu. Ještě si chci kouknout, jestli jsem tady něco nepřehlíd. Lékárničky, no to se hodí. Aspoň na skoro 100 života. A tady se jde zpátky před barák, jasně. Horším jak v CS-ku, ano, jsem nedostal hlavu přes zeď skrz celou mapu. Musím půjčit na ten bourák. Feld Lazaret. Já myslím, že se třeba dozvíme, jak daleko je to do Berlína. Jak mám dostat na druhou stranu, mi řekněte. Co je to vůbec mám udělat? Locate road to the village of Paderborn. Yep. Ty reaktory vydávají zvuky jak Krigu v kom. To jo, to je pravda. Nejde, tady musí být tlačítko, který jsem přehlíd. A tady. Nula tajných oblastí. Jo, to byla tam ta, jak jsem ji viděl zamčenou a nevěděl jsem, jak se do toho dostat. Paderborn, home of the many scornedly hosting elite of the SS Paranormal Division. Mariana Blatavsky, to je ta hlava té elite guard, toho ženského komanda. Nier Chateau Schupfstaffel. Fuck me. Musím to projít naprosto stealthem, OK. Jo, jehej, další stealth mise.
Wow, ty vole. Tak, tak to jo, to je dobrý, jo. Uf, ještě že ho nenapadlo vystřelit. Koukám, že já jsem profík na slovo vzatý tady všich. Hi. Jo, to je ten první. Major Hochstetter. Generál von Stauf, kolonel Strache, generál Hauptmann, wow, to je vážně originální jméno, ještě to tam chybí, Burghalter. Oh, hello. Okay, I'll leave you to it. Yeah, let's play a rape game. No, good, you already know your part. Ooh. No, that's not it. Yes, yes. This alchemical combination should do it, right? Co pak to vyrábíš, Viagru? Ah, to nebyl někdo důležitý, jenom nějaký okultista, okej. Okay. Doktor Merk Wurdiglibe. Ilza, nějaký charm, wow. Takhle uskazit zásunu si jak já. To jsem možná zabít nemusel, ale hej. And tasty sour, man.
Not bad, but my mother still makes better. So, did you find out what's happening over at the chateau? No, the officers are being about it. Have you ever been raped? To někdo důležitý? Ne, ale určitě tady v tom baráku. Ale prdla, jestli to byla jenom pokojská. Jo, generál von Stauff. No. Kdyby si nechal dovíst ty, kdyby si nechal dovíst ty sušenky a to, a sýr. Oberfuhrer Blatowski, dear General, to hear that you are one of the chosen few things. Hleďme se, jaká místnostka. Really? This is it? Ah, just look at this moon tonight. Kempf, where's my 38 Latour? I sent that idiot down to the wine cellar 20 minutes ago. Apologies, my general. I will go and investigate the delay. See that you do, Kempf. This is gonna be awkward. Oh, on nejde sem, on jde kam jenom. No such wine down here. Ach, this is hopeless. Oh.
Co, to není sklep, to je protiletecký bunkr. Come on, move! Move it! Fuck's sake. I'll just come inside and warm up for a bit. Ne, určitě tady nikdo není. Fuck off. To byl ten. Našel jsem to jeho pití. Tam mě se to k ničemu bude, nebo je to jenom joke. SS Oberfier Wilhelmstrasse. I am sorry, old friend, but my decisions not to attend the ceremony must stand. This is especially true in light of the recent catastrophic events. I know you and I have never seen eye to eye on this subject, but that does not stop me from wishing you much success. They tell me you were chosen to help establish a psychic control over the situation. I'm not sure I fully understand what that means, but I am relieved to hear that at least one rational mind will be present to maintain order. Ooh. Mně se zdal Adův portrét nějak podezřelej. Please don't hurt me. I know nothing. Oh well. I'm just kidding. Takže už jenom Burghalter. Ty, ten musí být tady v tom domě. Thank you.
to by bylo všechno. Gain access to Chateau Schufstaffel? Reichsfier SS Heinrich Himmler. Congratulations, tady byl ten vchod, kde jsem nemohl jít, jasný. Myslím, že tudy se dostaneme. Oh, Secret Areas 2 z 5! 2 z 5! No tak, kokbloknul jsem celou SS divizi, takže to mi za to ztracený zlato stačí. Guten Tag. Marching, marching, marching. Orbital. Hi. Fine. Fuck off. Corporal! Sir! Go and see if General Burkhalter has arrived yet. I just checked a minute ago, sir. He hasn't. Well, check again, damn you. I'll be quick about it. Jawohl! You can almost feel the tension in the air. Definitely. This ceremony has everyone's nerves on edge. You're not kidding. Oh. Okay. To zase nevšiml, no, smůla. Did you know Burkhalter and von Stolfstein haven't shown up? Ah, this is very bad. Something must have gone wrong. Here Blavatsky came completely unwound. According to Otto, she left right away, cancelled the whole party and headed straight for the ceremonial site. Oh, Josef is going to be furious. He's been planning this for weeks.
Maybe so, but something tells me that if tonight is not a success, is someone there? Fuck off, já vás chci zabít všechny. Maybe so, but something tells me that if tonight is not a success, ale tady si nechával od Indiana Jones podepsat tu knížku. We're gonna take it sneaky peeky like. Wow. I don't know what kind of party this is, but I won in. Find cover. We can't let the American escape. You bitch. Ooh. Sorry to crash your party. Ah, oh, fuck it, might as well go loud. Já jsem zpátky na 100. Nice poops. Ok, tudy ne. Něco mi uniká. Hmm.
možná, že by. Oberführer Blatavsky, High Priestess Paranormal Division, Heinrichu Himmlerovi. Are you fucking serious? Oh, go fuck yourself. Tak ale v tom případě, co je tady na té střeše? Oh, to je alternativní cesta asi. Hello. Tam byla ta ženská. Dobře, to není nejlepší zbraň. Tady jsem byla, tady to nešlo otevřít. Či co pak je tady?
Tady je. To z toho, že by byl generál von Schruber. Jo, tady už jsem vlastně zabil. Ok, tak to by byl asi generál von Schruber. Takže můžeme pokračovat. Je lepší, když se snaží střílet, než když se snaží parkovat, am I right? Fucking hell. Sakra, nevím, proč se tak cukalo ta kamera, ale to se nedělal já. Tam je asi konec, tak se šikonu kamerou tyhle ty dveře. Nikam, ok. Secret area s 0 ze 2. Na to, že jsem procházel nějaký panství, tak... jsem toho moc nenašel. The anointing ceremony for super soldiers summoning the chateau. Já to už jsme četli. Tetius hominum mordes una miras. All right, Madame Blavatsky will begin the ceremony any time now. Once she begins, make sure that you do not look in the direction of the wounds. What will happen if we... if you look? Well, first your blood would begin to boil. And after that? Well, it doesn't matter very much after that, yeah? Stand your post here and make sure you do not lose power. Understood? Jawohl! Nevím, kdo to je, ale I'd hit that. O ano, teď budeme běhat po to. Po zahradách, Chateau Schussstaffel. Tím myšlel tady potom a já nevím, co to jako má být to. Tady by měla být nějaká takhle cesta na ten dig site. A bůh ví, kudy se tam má jít. No jo, když jsem se nepřátel, tak točení jdeme správným směrem. Tu... nebo zase ne, protože tady jsou zamčený dveře.
Nejhorší je, že jak tady je malá vykreslovací vzdálenost, která nejde předělat. Škrt. Far, you crazy! No prostě je tady mlha a je hovno vidět. Au. Ty Tesla baterie se mi budou hodit na finální boss fight. A s ohledem na... timeline, tudíž Old Blood budeme hrát před New Orderem. Když jo, ono to jakž tak sleduje tu cestu. Předtím než začal vypadat jako Lindsay Lohan vypadá teď. Jo, to je dobrý. Fuj. Píčo, jedna skurvená, jsem se dělal jak... Au. Helej. To je dobrý, že oni skrz tu mlhu nejsou vidět a ono to není tím, ono je to mlhou, ne, že by byla malá vykreslovací vzdálenost. To je tak cheeky věc. Fuck. Mají tam MG42, ale ani jedna k ní nejde, no ženský prostě. Wolfenstein. OK, tam se asi nepůjde. That arch. I get to say, they have some interesting assets. Hey.
Oh no, I sense boss fight. Of course. Au, ty kundo jedna. Oh fuck. Jako seriously? Když záblesk světla, to nikdy nevěstí nic dobrýho. Oh. To je divný, neměl tady být i třetí? Jo, tady chybí jeden supermaj, ne, že bych se stěžoval, ale myslím jsem, že měl být tři. No tak to tady ještě vyberu. Ibrkundat. Ok, no, let's go. No, secret areas, buchy, kde jsou zase. Jako jo, fakt, one is missing. Já si pamatuju, když jsem to hrál, že tady byly tři, že naposledy, nebo že to, Uber soul, don't do that. Jo, tak tam bych nechtěl. A tamhle.
Oh fuck, tady je. Oh, don't worry, she'll get to dig. Myslím, že jsem na ten super soldát nějak glitchnul, tady běhal do kolečka. Tak než tam půjdem. Oh, hell no. Fucking hell. Well, it was mildly worth it. Ow. Is someone there? Oh no. Yep, he's dead. Oh, for fuck's sake. And that is my dig. Pro lead camping, jako to. Kam se hrabe, Bittner? To se nedá srovnat.
Vážně, pánové, jste vůbec nic neslyšeli. Tak to nasrat. Jak se daří nebožce? Nějaký renonc, ne? Jak se jí může dařit? Je tuhá! Jo, tady vlastně jsem normálně přišel. Ale ne, Vavroch si přeje, aby paní máma umřela, tak o ní pochopitelně mluví už jako o nebožce. Vážně? Vážně? Kurvo jedna. OK, to nebylo moc dobrý. Fuck! What the hell? Dobře, Tesla zbraň na ní nefunguje. A to z toho čuráka by mohla. Teď je to úplně na prd, tak to je strašný krám. The fuck? Ta Tesla zbraně ale na hovno.
Haha, my minigun is better than your minigun. Fuck you very much. Křišťálová lebka, nezabije mě to? Čivně ne. Mandiga just got roasted. Ale té lípy se nevzdám. Fuck. Já to nechci bejt. Já patřila mému rodu od nepaměti, rostost. Tam je už nějaký secret. Ano, můžu otevřít stříbrný dveře. Oh, wait. Come on! Fucking hell. Dobře, tak tam nemůžu jít. Tak opatrně tady spadneme dolů. Oh. Ah. Tak to. V tom případě ano, všechno vysvětleno, v pohodě. I see, I see. Ale tohle ta část se jmenuje Return to Castle Wolfenstein. Roll credits. Oh no. Wolfenstein, Return to Castle Wolfenstein, Return to Castle Wolfenstein. No proto se to vlastně jmenuje, že? Return to Castle Wolfenstein. Dobře, přece jenom ta Tesla zbraně na něco dobrá. Uh-oh.
Hezky se zalez. You're about to get pantsed. Co je secret area, kde na mě nic nevybav, ne? The technology will wonders never cease. Oh, hi guys. Ah, the super me. Donald, get the battery. Tady to asi nepůjdu, no. Oh. Well, you gotta hand it to him. Watch out, he's armed. Ahoj, Filko. Fucking hell, zase mi seberu skoro všechen ten prdel. Zrádci. To on ho dostal. To jako čumím, to jsem nečekal. A ta už byla nějaká odřená. A zakrvácená. It came out wrong.
Fuck! 10 HPček, dobrý no, dobrý ty vole, to je fakt úžasný. Are you fucking serious? Guten Tag! Diamonds, guten Tag! Kundu jedna. A nej to socha toho, tomu mnichovi, co ho zahrabal? No, co tady by mě zajímalo? To určitě nějak dá otevřít. A koho to zajímá. To jsem přesně chtěl dostat čočku, tyjo, hnedka jak otevřu dveře. Co teďka vzít jako optimální zbraň? Dobře, to není optimální zbraň, tam se dostal na čuzi, jinak stejně. Wow, they're hot. Tady dole už nic ne... Jo, tam asi se šlo do přízemí. OK. Hot single girls in your area.
Really? I want to go there. Šajs. Nemám tam nějakou závoru na dveřích? Ne. Se dá dostat nějak ze zhora. Ale jak se mám dostat nahoru? Se mnou už to dál nevede. Nebo že by? Totally worth it. Kde pak? Na mě si nepřijdou. F9. To se mi nepovedlo. Myslíte, že tam jsou už teď? Asi spíš ne. Fakt, to strašně zanáší. V pohodě, 17 HPček, pff, easy. No, ještě si povyskoč, ty čuráku. Z toho by se mohl udělat mím. Kartofle. Ne, prostě ne, on mi to do mě vysype, těch. Jaký díl mám nejradši, to nevím, ale... Jako baví mě tenhle ten, ale zase mě baví třeba i... Ten, jak se to jmenuje? ...2009. Takový kundy tohle, to nejde prostě.
na tu nejtěžší obtížnost vůbec, to nedávám. Okej. Okay. Poslední pokus, no jako. Come on. Dobře, 86 HPček to by šlo. A pan Hopsa hejsa tamhle. Dobrý, dobrý. A Steezers. No, musím říct, že Steezerský je pěkná kost. somebody kill me. Víte, celkem kus. Vážně, tak to už mě zabijí. Jeden treasure mi unik, ale to jde. To už jsou detaily. No prostě země byla na roztrhání. Destroy Heinrich 1. To se taky vypadá dobře, hlavně se mi líbí tady svastika na levém prsu. Jo, tak to jsou ty tři vojáci, který potřebovali. Yeah.
Helga got an upgrade. Yep, she got upgraded with double D's. Samozřejmě oblečení navržené pro maximální průtok spirituální energie. A Heinrich. Takový pěkný tý ženský tam udělal takovouhle nestvůru, jo. Ten Heinrich vůbec nemá smysl pro detail a ženské pozadí. Jako, to jo, vážně. Jo, taky myslíte se, že jsem nedal žádný armor. Co půjde? Asi Venoma půjdem. Helga, yes! Yes! Přeberu zpátky tady ještě jedna místnost. Jak pěkné od nich, že tady všechno takhle nechají válet. Zrovna když to člověk potřebuje. A tady budeme bojovat. Let's dance, Heinrich! Aj, Marin! Ne? Nic? OK. Here, have this. No! To je parchant. Oh, jestli tady zase. Vypadáš, jak kdyby si masturboval, Heinrichu. Styď se, chlapče. Let's play a little game. Víte co, já ho zkusím zabít tou nejpotupnější zbraní, co je prostě tady Lugra. Čeká se na mrknu, jestli tady nemáte nějaké další životy, jo? Nemáte, OK. Oh hell no, oh hell no, no, no. Pff.
mi nesmí spadnout na hlavu, jinak jsem mrtvej. Jo, Heinrich, ne Heinrich, no to je jedno. Ne, počka. Pravým americkým způsobem ho musím smutat. Vypadá jak ten Black Templar z toho z Warhammeru. What the hell? Jedno HPčko, jedno HPčko. Expecting your arrival. Yeah. Himmler. Oh, tady byl Himmler. Ani se s ním nepotkali. You are a winner. Hey. Jedno HPčko. And that's, ladies and gentlemen, is how it's done. Come in. You wanted to see me, sir? I just finished reading the last of the reports. It's still hard to believe. Well, I suppose we can close the book on Operation Resurrection, wouldn't you agree? Yes, sir. Jack, I think that Agent Blazkowicz deserves a medal for what he did, but seeing how this mission never officially existed... I'm sure he understands, sir. Well, I hope at least he's enjoying some well-deserved time off. Oh, yes. He's off on a little R&R as we speak. Ah, excellent, excellent. Anything special? And that's it. To trochu pokazuje, ten na konci úplně mělo být,
jak on tam rozstřílí nějaký ty a pak, že běží přímo proti té kameře jako ve Wolfensteinu 3D, když to dohrajete, že jak tam je vidět, tak pak BJ utíká z toho toho, z toho vězení nebo z těch choreb. A tak bylo to dobrý, jo. Šlo to, šlo to. No a krásně jsme to stihli, 2 hodinky, jako nic. Takže až to, až se zase někdo bude chtít, tak budeme pokračovat Wolfensteinem 2009. A pak Wolfensteinem The Old Blood. Pak Wolfensteinem The New Order. A pak Wolfensteinem New Colossus. Až vyjde, samozřejmě. Všechno na nejtěžší obtížnost, samozřejmě. No a uvidíme se příště. Ten boss fight poslední nebyl ani zas tak těžký. On ten poslední je asi nejlehčí, když jsem to hrál poprvé, nebo to, tak mi to určitě tak přišlo tady teďkon taky. Ten jediný boss fight, při kterém jsem umřel, byl tam na začátku s tou Helgou, nebo co to z ní bylo. No, takový nic moc, no v tom Wolfensteinu 2009, tam ty boss fighty jsou prakticky nonexistentní, to je prostě nic, jako slabota strašná. Ale pak už v tom dalším Wolfensteinu, to už v těch novejch, tak tam už jsou ty boss fighty fakt pořádný a to je... Na ty se nejvíc těším a doufám, že ve Wolfensteinu The New Colossus bude taky něco brutálního. Něco jako London Monitor, akorát větší. It's bigger, better like never before. Teď děkuji, že jste se koukali, vidíme se příště videa, streamu, čehokoliv a tak dále, blablabla. Zítra asi nic nebude, protože vychází nový update do GTAčka a já budu grindit a kupovat migy a pašovat věci, letecky. Takže děkuji, že se koukali. Těch 10, 12, 13 lidí, co se tady vytáhlo nakonec. Furt lepší než nic. Jsem rád, že jste to byli. See you later, alligator.